Většina pacientů s úzkostnými poruchami nepřichází do ordinací praktických lékařů kvůli trápení s úzkostí a strachem, ale pro nejrůznější tělesné obtíže. Nejčastěji kvůli náhlým záchvatům bušení srdce, tlakům na hrudi, neschopnosti popadnout dech a stavům na omdlení. Pacienti s depresí také nenavštěvují praktického lékaře kvůli déle trvajícímu vyčerpání nebo intenzivním pocitům vlastní bezcennosti, viny a zbytečnosti. Stěžují si často na chronické bolesti, poruchy spánku a na problémy se zažíváním. V dané chvíli je před lékařem nesnadný úkol. Musí vyloučit řadu tělesných onemocnění a spojit si obtěžující tělesné projevy s konkrétním duševním onemocněním. Ten praktický lékař vůbec je takovou institucí, která má k psychosomatice nejblíž. On by měl být integrující činitel nebo člověk pro toho pacienta v prvním záchytu. A měl by umět rozvažovat diagnosticky nejenom po té stránce somatické, ale i po té psychosociální. To znamená, měl by znát prostředí, odkud pacient pochází, jeho vztahové zázemí, měl by znát jeho duševní procesy, jeho náladu a neměl by zapomínat na to psychiatrické, čímž také ve svém kurikulu procházel. A toto se bohužel vytratilo. Zdá se, že v historii došlo k tomu, že institut rodinného lékaře, který přesně byl takhle zakotven psychosociálně nebo psychosomaticky, takže došlo k odklonu. Jsou autoři, kteří hovoří o tom, že ten institut rodinného lékaře skončil s tím, jak Židi odešli před druhou světovou válkou, před Hitlerem do Ameriky, kde přece jenom ten trend celostní péče zůstal nebo se znovu jako rozvinul. Měl renesanci, na rozdíl od Evropy, která pak byla hodně vědecky zaměřená na tu takzvanou evidence-based medicine, čili na tu medicínu založenou na důkazech, čili na něčem, na tom, co lze statisticky vyhodnotit. A to je krédo dnešního světa medicíny, že upřednostňuje především fyzikální aspekty našeho života a fyzické aspekty našeho zdraví. A protože ty jsou dobře vyčíslitelné, ty jsou měřitelné. Ale jak chcete měřit duševní pochody, nebo vztahové zázemí lidí, nebo jeho spiritualitu. Proto tohleto klopítá, a v naší zemi bohužel 40 let zpátky, toto klopítá za tou moderní medicínou, která bezesporu má obrovské výsledky. Ale je to redukce pacienta na jeho hmotné tělo, na jeho hmotnou součást. A jak se tedy projevuje úzkost a deprese v oblasti fyzického těla? Pro úzkost je charakteristické, že je nesnesitelná v té mentální oblasti a musí tedy někam uvozovky, musí teda někam sestoupit do těla, kde to je hmatatelný a kde se s tím lépe bojuje. Čili máme řadu úzkostných pacientů, kteří mají potíže třeba v oblasti břicha a trávení a přesto tam jsou zdraví po té fyzické stránce. Čili to je třeba typické pro generalizovanou úzkostnou poruchu. Ale jsou i panické záchvaty, které jsou somatizované, jak my říkáme, čili vyjádřené v těle. Takže ten pacient zpravidla přichází pro tělesný příznak, dokonce si může volat rychlou záchranku, pro tělesný příznak, bušení srdce, strach, že zemře a všechny ty komponenty, které zná, mu dávají informaci, že je vážně ohrožen na životě, ačkoliv tomu tak není. A u té depresivní poruchy, tam zase mluvíme o somatizované, larvované nebo skryté formě deprese, maskované, která se může skrývat za bolestmi zad, bolestmi nohou, chronické únavě, takové celkové stěžklosti těla, že není možné se ráno vzbudit a vstát z postele, udělat nějaký pohyb, čili tam je psychomotorická retardace, takové zpomalení celého pohybového života toho člověka. Nebo může to mít opravdu tvar i bolestí hlavy. Proč zase pacient může být vyšetřován na somatických pracovištích bez výsledků nebo bez nějakého patologického nálezu a až teprve se to vygraduje do nějaké podoby smutné nálady nebo melancholie, což nemusí být ovšem pravidlem, tak se zná ten lékař, že jde o depresivní poruchu. V tom lepším případě. Jsou bohužel i případy, kdy se to nerozpozná, kdy ti somatičtí lékaři na to nemyslí, nebo nedej bože i praktičtí a pacient skončí sebevraždou. Dřív, než může být léčen na depresi. Co se týče mé neurologické praxe, tak většinou jsou to lidi, se kterými nikdo si neví rady. Skoro vždycky byli u pár lékařů, dokonce i v různých specialitách. Nikdo v uvozovkách na to nepřišel, mají různé symptomy, třeba mají žaludeční křeče, anebo pocit, že nemůžou
se dobře vyspat, nebo že je tam celodenní únava, kterou nikdo nemůže endokrinologicky vysvětlit, nebo že i si stěžují na výpady krátkodobé a nebo i délkodobé paměti, že prostě něco se s nima děje, na co nikdo nemůže přijít. Mnohokrát zjistíme, že se jedná o psychosomatický projev, což znamená, že vlastně mozek, který je vždycky chytřejší než jsme my, vytvoří nebo amplifikuje určitý normální anebo trošku nenormální pocity, udělá z nich velkou horu, když tam je skutečně malý kopeček, ale udělá to na základě toho, že je tam obrovské podhoubí úzkosti a deprese. Při té naší návštěvě se tohle odhalí. A pak samozřejmě je to dobrá zpráva, poněvadž se to může léčit. Konečně víme, že se nejedná o nádor nebo o rakovinu nebo o nějakou vzácnou metabolickou nemoc, ale že se jedná o něco, co je poněkud běžné, ale co u mnoha lidí a i dle civilizačních mandátů, dá se říci, se potlačuje, neuznává a nevěnujeme tomu takovou pozornost, jako bychom měli. Jak poznáte, že jde o depresi nebo o některou z úzkostných poruch? No já to poznám tak, že přeci jenom lidé jsou docela stereotypičtí a já věnuju drtivou většinu kontaktu s pacientem tím, že s ním mluvím tak dlouho, než jsem poměrně přesvědčen, že vím, co s ním je, než na něj šáhnu. A když si nejsem jistý, tak prostě mluvím, ptám se, rozebírám. Ptám se, kde pracuje, jestli je rozvedený, jestli je šťastný, jestli jsou jakékoliv změny v jeho životě, i pozitivní, i třeba stěhovat se za lepší práci je považováno za jedna z třech nejstresujících věcí, kterými můžeme projít. Takže i takzvaný pozitivní stresy můžou působit negativně na lidský organismus. A pak si vytvořím kompletní obraz. Samozřejmě to neustále porovnávám s medicínou a s anatomií, poněvadž víme, co víme a měli bychom vědět, co nevíme. Takže když ty potíže toho pacienta skutečně nezapadávají do žádné anatomické příčiny, fyziologické nemoci, tak začínám už tušit, že asi se děje něco jiného, než že by byl nějaký interní nebo neurologický problém. Je faktem, že psychické faktory můžou zapříčnit a často zapříčňují mnohé tělesné, ať už dlouhodobé neduhy, anebo krátkodobé pocity, které jsou jednoznačně lokalizované do těla. Typicky je ta panická ataka, kdy to je prostě jako infarkt jak vyšitý, když si to jako zjednodušíme trochu. A tak to je na jedné straně. A na druhou stranu vždy bychom měli nejdřív vyloučit to, jestli se nejedná o ten infarkt. Že nejdřív musíme projít to tělesné vyšetření. To, co je špatně, že se často stává, že se prochází do kolečka opakovaně a několikrát. Ale každopádně pokud přicházíme za lékařem a obecně za lékařem, tak by měl vnímat naši jak tělesnou schránku, tak psychickou a stránku osobnosti. A měl by praktický lékař dokázat zvažovat, nakolik mu laboratorní výsledky nebo tělesné vyšetření dává dostatek důvodu na to pokračovat dále v tom tělesném vyšetřování a prošetřování toho zdravotního stavu, anebo myslet na tu psychickou komponentu. To, jak se nastěnoval ten příklad, který je jedna z možných cest, protože samozřejmě je tam mnohé tělesné neduhy můžou být doprovázené nějakou úzkostí a my musíme taky léčit to tělo. A tak v těchto situacích, kdy už jako máme zaléčenou například úzkostnou nebo panickou poruchu a nám se ulevuje taky tělesně, tak nadále platí, a to úplně budu zjednodušovat, jakože v zdravém těle je zdravý duch, takže přestat pečovat o to tělo jenom proto, že mi pomohlo antidepresivum nebo relaxace, tak
je docela dobrým důvodem, nebo pěstuju si dobrý základ pro to, aby se mi i ta duševní porucha, nebo i ta úzkostná porucha opět vrátila, nebo ty léky přestaly mít ten efekt, protože si dokážu zase nazbírat řekněme, příčinné důvody k tomu, že se ta úzkostná porucha zhorší. Úzkost se tedy obvykle projevuje bušením srdce, tíhou nebo tlakem na hrudi, suchem v ústech, pocením, pocitem nedostatku vzduchu, mravenčením v končetinách, třesem, pocity na omdlení a na zvracení. Projevů úzkosti je podle některých psychiatrů nejméně 100. Nemusí jít vždy o záchvatovité stavy gradujících tělesných příznaků. Při úzkosti můžeme pociťovat jen několik méně specifických a slabších projevů, které nás ale mohou trápit po celý den. Tělesné projevy deprese se mohou často s těmi úzkostnými prolínat. Typičtější jsou bolesti hlavy, pocit vyčerpání a problémy se zažíváním. Na základě uvedených symptomů si sami nikdy nesmíme říci, že jde o některou z úzkostných nebo depresivních poruch. Zcela jiná situace ovšem nastává ve chvíli, kdy jsme kvůli našim obtížím řádně vyšetřeni, často opakovaně, a závěr je pro nás naprosto nepochopitelný. Z pohledu somatické medicíny jsme zcela zdraví. Tady už bychom měli jednoznačně zbystřit a zamyslet se sami nad návštěvou psychiatra nebo psychologa. Tu bychom měli zvážit i tehdy, když nám praktický lékař naše tělesné obtíže nevěří, nebo začne zpochybňovat jejich intenzitu a aby měl od našich stesků klid, předepíše nám léky proti úzkosti, jako je diazepam, Neurol nebo Lexaurin. Tam zase je vina toho systému nebo toho kontaktu s tím lékařem, že ten lékař mnohokrát je pod tlakem, časovým presem, že prostě má těch 7,5 minut na toho pacienta a na základě toho, že ten pacient přijde s dramatickým symptomem, tak ten lékař si řekne, no aha, i kdyby musím vyločit to dramatický, tak zavolám sanitku nebo udělám EKG, čím se samozřejmě celá věc zhoršuje, protože podporuje se představa u pacienta, že přeci jenom se mnou se něco děje a nikdo neví, co to je, poněvadž mě pořád posílají na testy a ty testy jsou pořád negativní. Tak pane doktore, co se mnou je, to jsou typičtí pacienti, kteří dorazí ke mně, protože já jsem takový ten poslední, ke kterému vlastně už ty lékaři toho pacienta jakoby hodí v zoufalství, takže málo kdy dorazí pacient za mnou de novo, jako bez jakýkoliv zdravotnický dokumentace, většinou to je knihovna materiálu, a přičemž zjistím, že se vlastně opakoval jeden a stejný cyklus, lomeno zlozvyk, že prostě existuje prostě ten vztah mezi tím pacientem a tím celým zdravotním systémem, že prostě nikdo s ním pořádně nemluvil. Nikdo ho pořádně jednou nevyšetřil, vždycky prostě si ho vyslechli a zase vyhodili na nějaký test. Naštěstí my ten začarovaný kruh prostě přestřihneme a začneme léčit. Já si myslím, že každý pacient má povinnost vůči sobě být v tom zdravém smyslu slova sobecký a chtít to, co mu náleží. To pacienta a priori nemá zajímat to, jestli ten lékař měl dobrý nebo špatný den, nebo jestli ten systém funguje nebo nefunguje. Jenže bohužel tady my Češi v tomhle to moc neexcelujeme, že když vidíme toho lékaře, tak se prostě trošku bojíme, je tam ta bílá plášť, bereme to jako figuru autority a bojíme se, že přijdeme o jeho přízeň, ale ten pacient prostě má optimálně si najít tu odvahu a říct, pane doktore, děkuji, nebo paní doktorko, děkuji, vím, že se snažíte, ale já pořád prostě nemám z toho dobrý pocit. Neodpověděl jste mě na moje otázky, necítím se dobře a není mi jasný, proč prostě děláme to, co děláme. Prostě ptát se, konstruktivně ptát se. Pacient může mít nejasno, měl by mít možnost u toho praktického lékaře se svěřit s tím, že je bezradný, že je z toho špatný, že je úzkostný, že nespí, že ho to děsí. A praktický lékař by měl mu umět pomoci aspoň radou nebo kontaktem na někoho, kdo tedy se postará i o tu zanedbávanou složku té jeho choroby. Tedy třeba psychosociální aspekty, to znamená duševní stav a vztahové zázemí a rodinnou situaci a jeho historii,
kterou si každý z nás neseme. Čili měl by u něj nalézt důvěru. To je základ veškeré medicínské péče a úspěšnosti medicíny je důvěra. A doporučuje se spíše než odeslat pacienta anonymně na psychiatrii, tak mít už ve svém hledáčku kolegy, kterým věří ten lékař. A mohl by to udělat formou nabídky. Mám takového a takového kolegu, spolužáka nebo člověka, jemuž věřím, který se zabývá i takovým širším pojetím nebo psychickými aspekty, nebo psychologa, psychoterapeuta, který může být takovým můstkem k tomu, že se začne pečovat celostně o toho pacienta. To tělo je takovou, někdy s pacienty, když pracujeme psychoterapeutickými technikami orientovanými na tělo, tak říkáme, že taková ozvučnice. Ozvučnice, taková jako membrána, která vibruje nebo se rozechvěje v souvislosti s duševní nepohodou. Čili vlastně je to takový barometr nebo lakmusový papírek psychického stavu. To naši pacienti dobře znají, protože opravdu řada z nich přichází k lékaři s prvotními somatickými příznaky, které připisují somatické nemoci. Takže je dobré mu naslouchat, protože to tělo je signálem. Může být takovou cestou, která vede k úzdravě přes to, že dává signály o tom, že něco není v pořádku. Třeba v mé rodině, mé vztahovém životě, v mojí historii, že jsou nějaké rány, které se nezacelily. A projevuje se to tělesně. Taky to má vliv sociální, protože s tělesnou nemocí se lépe zachází, okolí lépe rozumí. Je tolerovaná sociálně společností, na rozdíl od duševních poruch, mentálních, že tam stále funguje ještě nějaké stigma. Ale kdo je tělesně nemocný, není stigmatizován. Pokud se delší dobu necítíte psychicky dobře a svému praktikovi dostatečně nedůvěřujete, nebo je váš lékař pod permanentním časovým tlakem, nebojte se objednat přímo ke specialistovi, tedy k psychiatrovi nebo psychologovi. I když čekání na odbornou pomoc trvá dlouho, vyplatí se počkat, ale o tom až příště. Tak nás nezapomeňte odebírat, ať vám ze života zazdí nikdo a nic neuteče. Thank you.